Tak dneska se spolu podíváme na aktualizaci balíčku Emergency Pack, což je mod, který vytvořil Creative Mesh a Giants. Už byl přidaný na ModHub jak pro PC, tak pro konzole. My jsme do něj ještě s Listonošem dělali češtinu, která bohužel zatím bude fungovat jenom pro PC hráče, dám sem odkaz na stažení, ale samozřejmě se pokusíme poslat tu naši češtinu vývojářům, to znamená buď Giantu nebo Creative Mesh, aby ji do nějakého dalšího updateu přidali. Tak, jsme na stránkách ModHubu, jak jsem říkal, ten mod už vyšel jak pro konzole, tak pro PC hráče, já si to jenom přeložím do češtiny. Mnozí z vás už asi tenhle balíček zná, nebude to každýho šálek kávy, jak já říkám. Do farmingu pro někoho to možná nepatří, ale pro někoho to bude docela zajímavý zpestření. Je to de facto mod, který vám dovoluje pomocí hasičských vozů řešit různé situace, to znamená hašení požárů, odklízení stromů, záchrana koček a podobně. Takže tady se jenom podíváme na nějaký náhledový obrázky. Nově v té aktualizaci 1.0, která vyšla nedávno, tak byl přidaný druhý hasicí vůz, tady ten... Je to vlastně Unimog, ale zase kvůli licenci to nazvali, myslím, autoři jinak. Takže koukneme jenom na nějaký náhledový obrázky. V té první verzi už byl ten MAN, druhý Unimog. Takže tady je zrovna ukázka nějakého hašení požáru na poli, balíky, záchrana kočky. To je zase nově přidaný scénář od autorů. Nějaký odstraňování spadlých stromů. A tady v posledním náhledu máme hašení pomocí toho vodního děla na tom Unimogu. Tak jo, jdem se rovnou mrknout do hry a na konci dám odkaz s návodem, jak si ten mod převíst do češtiny. Jdeme na to. Takže jsme ve hře. Mod si můžete stáhnout buď v ModHubu a ručně si ho nainstalovat do složky mod, anebo potom přímo ve hře mezi obsah ke stažení. Někdo se mě na to ptal, kde ho najde. Takže přímo ModHub. A najdete si záložku různé, což by mělo být přímo tady. A vidíte, včera byl na prvním místě, ono se to různě mění, ta pozice. Takže tady najdete mod Emergency Pack. Mně to hlásí, že mám dostupnou aktualizaci, ale to je z důvodu právě toho, že už tam mám nainstalovanou tu naší češtinu. Tak jo, takže tady si ho buď stáhnete, nebo aktualizujete. Jak jsem říkal, na konci dám odkaz na stažení té naší české verze. Tak a ukážu to na nový polský mapě z Jelonka, která bude přidaná jako součástí prémiového DLCčka, který vychází zítra. A to i z toho důvodu, že na téhle mapě je docela pěkná požární stanice. Sice polská, ty autáky jsou německý, takže to můžeme brát jako, že kluci z Německa přijeli zaškolit polský hasiče, jak se co dělá. Takže u obchodníka jenom ukážu, kde se nakupují a aktivují ty stroje, takže klasicky u obchodníka z vozidly. Při nákupu buď mezi různýma, anebo pokud si zvolíte balíčky, tak najdete mod Emergency Pack a vidíte, co nám tady všechno přibylo. Máme tady motorovou pilu vlastní od Štylu, to je na pokácení nějakých těch spadlých stromů přes cestu, takže já to rovnou všechno nakoupím. Další je ta stříkačka od Manu, Schlingmann HLF20. Koukneme na nějaký konfigurace, už i tohle by mělo být přeložený od nás, takže design buď standardní, anebo speciální polepy. Hlavní barva je tam dopravní červená, anebo požární červená a barva rávků, nějaký chromový, volba poznávací značky. Tak celková cena je 452 000 euro. Kolik máme? Máme 1,5 milionu, takže klidně můžeme rovnou nakoupit. Samozřejmě ty stroje si můžete i pronajmout, ale budete za ně každý den potom platit, tak na to pozor. Co tam máme dále, takže to byl ten MAN HLF20 a nově, jak jsem říkal, tak tady byl přidaný ten Unimog TLF3000, který má dokonce vlastní vodní dělo, ukážem si potom i v reálu nebo ve hře, jak se to všechno používá. Tak tady máme na design zase standardní lesnický nějaký ochranný rám, poznávací značka standardní, to znamená, že je tady umístěna nahoře na té kapotě anebo na nárazníku a design standardní anebo zase nějaký speciální polepy. Hlavní barva červená požární anebo červená dopravní, tam není moc velký rozdíl, designová barva, nevím co to mění, jo, nějaký nárazníky a barva rávků zase chromová, stříbrná, bílá. OK, volba SPZky a ten nám stojí 420 250 euro. Zase ho nakoupím. Tak vám stačí jakýkoliv jeden z těch strojů, abyste mohli vůbec plnit ty mise, je to úplně jedno, pro který se rozhodnete.
A jako další jsou tady navijáky na hadici a dopravní kužely, ale i v nápovědi píšou, že tyhle vozíky slouží jenom jako dekorace. Nebudete je vůbec potřebovat pro plnění těch misí. Samozřejmě můžete si je koupit, vypadá to docela pěkně, můžete si ho dokonce připevnit. Myslím, že jenom na jeden z těch vozů, jenom na toho mana, já ho klidně vezmu, zase požárím červená a celková cena 3800 euro. Takže koupit. To je ten naviják na hadice a nějaký vozík na přepravu dopravních kuželů. Zase hlavní barva, dvě červený a designová. Nevím, co se měnilo. Aha, tady nějaký výstražný polep jenom. Dobroš, takže ten nám stojí 5900 euro. Nakupujem. Tak a to je všechno. To jsou jediný stroje, který vlastně budete potřebovat. Jak říkám, stačí vám jeden z nich, pro který se rozhodnete, nebo pokud to budete chtít hrát potom ve více hráčích, tak je možný použít dokonce víc těch strojů. Já myslím, že ty mise potom utíkají, jako to splnění utíká docela rychleji, pokud to plníte ve víc lidech. Tak tady je máme, takže tohle je ten man, který už byl v té původní verzi. Koukneme jenom, co tam je za konfigurace, asi zapnu i nápovědu. Vidíte, i ty funkce jsou tady přeložené od nás do češtiny, takže rozložit a složit hasičský auto X-kem. Nemá to žádný vliv na funkci, jak já říkám, jenom se vám tady zanimují takhle ty žebříky. Není to ani potřeba k tomu hašení, je to prostě jenom takový spíš designový prvek. Já s tím popojedu, aby to bylo vidět pořádně, co se tam děje. Asi nejzajímavější funkce jsou tady majáky. Takže pod Ctrl a Keypad 1, samozřejmě můžete si ty klávesy navolit nebo nabindovat, jak budete chtít. Tak si můžete spustit sirény, klasicky homem spouštíte majáky na střeše. A tuším, že Ctrl a Home v základu jsou nastavený tyhle ty blikačky vzadu. A pokud budete chtít používat i sirény, tak to je pod Ctrl 1, si je zapnete. A Ctrl 4 si měníte zvuk těch sirén. Tam takovýhle tři různý druhy siren, já to vypnu, aby mě bylo slyšet. A vidíte v té nápovědi pod F1 zapnout nebo vypnout scénář, tak to je volba, kterou si zapínáte anebo vypínáte ty mise. Já to zatím nebudu dělat, protože ukážu ještě druhý způsob, jak si je aktivovat. A to je umístění vlastního triggeru, kde si ty mise potom budete spouštět. Tak, ještě můžu zkusit připojit, jak jsem říkal, tyhle ty dekorační nástroje. Stačí jenom couvnout a mělo by se mi nabídnout kvéčkem připojení, to je přesně ono, jeden druhý. Ale pozor, potom už pod nápovědou tím X-kem si nebudete moc rozložit ten žebřík. Jenom je to jako dekorace prostě na převážení těch kuželů. Jak říkám, nemusí to vůbec být. Tak já je potom přemístím obě dvě ty stříkačky k té požární stanici a spustíme si nějaký mise. A ještě ukážem teda druhou volbu, nebo druhý stroj, který byl tady přidaný, oni ho nazvali Firemog, takže jak říkám, je to klasický Mercedes Unimog, hodně často používaný v Německu. Tady už máme navíc právě zapnout a vypnout vodní dělo, takže pokud si X-kem rozložíte to vodní dělo na střeše, tak se vám takhle zanimuje a B-čkem si ho zapínáte, vypínáte a potom pomocí jenom pravýho tlačítka na myši a pohybem myši si směřujete ten tok toho proudu vodního. Super, myslím, že tam byla ještě jedna funkce a to jsou nějaký majáky na střeše. Jo, pomocí levýho tlačítka myší, funguje to i na tom manovi, tak si vysunete takovýhle majáky. Myslím, že zapínáním světel, jasný, pod F-kem, tak si ten halogen zapínáte, vypínáte a pomocí zase myši si ho můžete štelovat a natáčet, pokud budete někde makat v noci a budete na to chtít vidět. Tady tuším bylo ještě pod Y, otevřít a zavřít kryt. Zase, jak říkám, nemá to žádnou funkci, jenom takovouhle spíš designovku, že se vám skupí stupačky vzadu ten žebřík. A klasicky, jak jsem říkal, pod tlačítkem Home nastavení nějakých předních majáků, Control a Home jsou ty zadní blikače. A Ctrl 1 si zapínáte nebo vypínáte tu sirénu a volíte typy toho zvuku. Tak jo, takže to je všechno, já to zase stáhnu a jak říkám, odvezuju si
si je teď zakamenou k té požární zbrojnici a ukážem si dva způsoby, jak ty mise aktivovat. V single playeru si je můžete aktivovat rovnou s tiskem Ctrl a U. Vidíte tady v nápovědě zapnout scénář, rovnou by se nám aktivovala nějaká mise. No, a nebo pokud máte nějaký vlastní pozemek, tak v modu výstavba, což je klasicky pod péčkem, mod výstavba, tak mezi nástrojema najdete úplně na konci emergency pack, aktivační bod, který si umístíte. Pozor, bude vám to psát, tento pozemek nevlastníš, takže pokud vlastníte nějaký svůj pozemek v místě, tady je třeba v novém farmáři, je tady vlastní farma, tak na jakýkoliv váš pozemek si můžete umístit ten bod, ke kterému když přijdete, tak si ty mise buď ručně spouštíte, anebo vypínáte. Tak a ještě kouknu, protože jsme překládali i nastavení a nápovědu, takže pod escapem zajedu do nastavení, kde si můžete buď pročíst celou nápovědu, to znamená ta otevřená knížka, a když se rolujete úplně dolů, tak vidíte tady úvod Emergency Pack, komplet přeložená od nás s listonošem, kde získáte podrobné informace, jak ty mise plnit, my si je tady rovnou i ukážem. Je tady dokonce popsané nastavení, kde si můžete generovat interval, jak často se vám ty mise budou automaticky tam házet během hry, anebo pokud nebudete chtít je vůbec hrát, tak si je můžete v tom nastavení vypnout. Dokonce pokud neuvidíte ten informační bod nebo ten spouštěcí bod, budete si muset zapnout tady info trigger, to znamená ty informační zprávy v nastavení hry. Tak nápověda, jak zapínat ty majáky, sirény. Nám to dává nějakou misi, takže já ji teď odmítnu, to je ono, já tam mám tu automatický generování, takže teď to odmítnu. A jako poslední je odkaz na stránky Creative Mesh, co jsou autoři, jejich Discord, a tady jsme si dopsali ještě s listonošem do toho českého překladu. Tak a stejně tak jsou tady popsané operace, takže veškerý ty funkce a ty mise, které tady můžete plnit, takže hašení požáru, řešení dopravní nehody, případ pádu stromu na silnici, jeho odstranění olejových skvrn a záchrana kočky na stromě. Super. A rovnou mrknu do toho nastavení, ukážu vám, kde si právě můžete zapínat anebo vypínat celkově ty mise, takže pod ozubeným kolečkem v obecném nastavení máte maximální interval pageru, to znamená po kolika minutách anebo po jakým časovým intervalu se vám ty mise tam budou náhodně nabízet. Takže v základu je 10 minut, 15 minut, 30, 1 hodina, 2 hodiny a 4 hodiny, myslím, že maximum. Tak a pager aktivován, to znamená, že ty mise si úplně můžete vypnout. Takže zapnout anebo vypnout. To je vše. A jdeme se teď podívat teda k té hasičské zbrojnici. Rovnou si ukážeme nějaký ty mise přímo ve hře. Tak jsme tady remíza Stražacka, což je místní hasičská zbrojnice na mapě z Jelonka. Moc pěkně to vypadá. Takže já jsem si sem přemístil oba dva ty vozy. A můžeme si zkusit nějakou tu náhodnou misi. Ještě co jsem zapomněl říct, tak v předposlední nebo v poslední aktualizaci vlastně před vydáním toho DLCčka, tak bylo do oblečení přidán mundur hasičský, který můžete už používat, takže v šatníku. Pokud si najdete na ty overally, to znamená ty kompletní obleky, tak vidíte, že tady na konci nám přibyl tenhle ten hasičský oblek. Vypadá to moc fajn, na ty mise se to určitě hodí. Tak jo, takže skákneme do jednoho z těch vozidel, nám si zase nápovědu a pod Ctrl a U spustíme nějakou tu misi, to znamená zapnout scénář. Dobrý den, máme naléhavý případ, máme hlášenou olejovou skvrnu na silnici, místo vám označíme. Takže vy se můžete rozhodnout vždycky ano přijmout, ne odmítnout. A pokud tu misi přijmete, tak se vám někde na mapě náhodně zobrazí bod, ke kterému právě máte jet, tam tu situaci řešit. Tak tady to máme kousek, vidíte tady na té mapě nám to bliká kousek za rohem. Takže se tam rovnou vydáme. Je asi jedno úplně s jakým tím vozidlem. Myslím, že k olejový skvrně nemusíme ani houkat, takže tam rovnou vyrazím. Vždycky se vám to označí i na mapě takovým tím zeleným kuželem, to tamhle asi vidíte za mnou. Někdy je to samozřejmě dál, někdy blíž, takže ty mise a ty místa ty se tam házejí naprosto náhodně. Tak a vidíte už tam ty olejové skvrny, takže stačí tam prostě přijet k tomu.
Já si zapnu nápovědu, protože ono vám to bude i potom hlásit, co k tomu budete potřebovat. Takže první umístit značkovací kužely kolem objektu, to znamená zamezit nějakému pohybu nechtěných osob nebo vozidel. Myslím, že jich musíte hodit na zem aspoň 5 nebo 6, takže takhle prostě kolem té nehody. Takže 5 jich stačilo. A jako další aplikovat prostředek na olejový skvrny. Vidíte, hodil se nám tady takovýhle kanistr. A vy jediný, co uděláte, tak budete sypat na ty olejové skvrny nějaký ten prostředek, který je odstraní. Tak dokonce tady v trávě, takže aby jsme zabránili nějaký ekologický havárii. A vidíte, nahoře nám běží pokrok, to znamená, jak daleko, jak jste úspěšný. Kde máme další? Jo, ještě tady. Mise splněna, dobrá věc, toto olejové pojivo. Paráda. A za každou samozřejmě tu splněnou misi dostanete nějaký peníze, kolik nám to dalo teďko? 760 euro. Žádná sláva, ale může být. Tak jo, já zkusím teďko klikat. Tohle tady můžete nechat samozřejmě, vy když odejdete od té mise, tak ty kužely, anebo celkově ta nehoda vám po nějaký době zmizí. A vyzkoušíme si zase nějakou další náhodnou. Zatím vidíte, svítí nám tam vypnout scénář, tím bychom si ho vypnuli úplně. Takže já jenom poodjedu a ono po nějaký době se nám tam objeví v té nabídce zase zapnout scénář. Můžete si aktivovat jakýkoliv další. Tak to nějak neřeší vůbec, jak chodci, tak doprava koukám a vidíte, už se nám tam objevilo zapnout scénář, to znamená, že v tomhle okamžiku si můžeme spustit nějakou další misi. Tak, ani jsem neskoušel, jak vypadají ty stroje zevnitř, takže nějaký interiéry si ještě omrknem. OK. Já myslím, že se tam pak přepínají, jo, dokonce se animují, jak zapínáte a vypínáte ty majáky a podobně. Ještě můžeme mrknout dovnitř do toho manu. OK. Jo, při nastartování dokonce se rozsvítí něco na těch budíkách, tady vytroubíme tohohle chodce. OK. Tak a jdeme si vyzkoušet nějakou další misi teda, náhodnou. Takže zase musíte sedět vevnitř, dám nápovědu a pomocí Ctrl a U zapnout scénář. Dobrý den, máme nelehavý případ, máme nahlášen hořící balík, označíme vám místo, ano ne. Tak zase koukneme na mapu, kde nám ho to dá, jestli to bude někde hodně daleko, tak se tam přemístím za kamerou, asi jo. A jakmile k němu přijedeme, tak si ukážeme, jak se hasí na poli. Takže jsme tady, vypnu sirénu, ať je mě slyšet. Vždycky se musíte dostat do toho kuželu, aby se vám aktivoval ten pokrok. A teď máte na volbu, buď pomocí ruční hadice začít prostě na ten balík, anebo na to místo, který vám hoří. Myslím, že jsou tady kontejnery, popelnice, balíky, anebo samotné pole, takže tohle je jedna možnost. Hasí to takhle ručně, tak v případě, že tam přijedete s tím manem, anebo, jak jsem říkal, tak pomocí X-ka tady na tom Unimogu, nebo Firemogu v tomhle případě, tak si zapnete a nasměrujete to vodní dílo na střeše. A tím si můžete ještě pomoct samozřejmě při hašení z nějaký větší vzdálenosti. Dobrý je nechat si tady zaplý automatický start motoru, protože pokud vy vystoupíte z toho vozidla, tak vám to vlastně bude pořád stříkat ten proud té vody. A vidíte, že ten postup, ten pokrok funguje i v případě, že jste jenom v tom hasicím vozu. Tak, mise splněna, díky za uhašení požáru. A mrknem, kolik nám to dalo. 752 euro za... Ono se to napíše do zakázek. Takže vidíte, za záchranu nějakého balíku 700 euro. Tak jo, tak zkoušíme nějaký další. Vypnout, zapnout scénář zase. Já to složím a přesunu se pomalu zpátky na tu naší zbrojnici. Tak a máme tady nahlášenou autonehodu, označíme vám místo, takže přijmu to ano. A vyzkoušíme pro změnu teďko toho mana. A vidím tamhle, že ji nemáme moc daleko, takže zase můžu zapnout sirény.
Tak a vám zase bude stačit přiblížit se k té nehodě, aby vám tam skočil ten pokrok, nahoře už ho vidíme. Takže já jenom vypnu ty houkačky, vyskočíte z auta a první, co budete muset udělat, tak rozmístit ty dopravní kužely. To znamená přiblížit se tady k té plachtě, na který máte vyskládaný všechny ty nástroje potřebné pro tu nehodu. Dokonce jsem zjistil, že ty auta už se tady zjevují ve víc variantách. Původně v té první verzi byl jenom ten bavorák, který jsme zkoušeli i na streamu s klukama. A nově tam přidali i nějaký další typ vozidla, takže stačí 5 nebo 6 kuželů, jak jsem říkal, rozházet tady v okolí. Zase se přiblížíte k té plachtě a napíše nám to, vidíte nahoře v nápovědě, přidat podpůrný materiál k objektu, to znamená ten z ty klíny, ještě to možná asi přeložím, aby to dávalo smysl, je to vlastně zaklínění toho vozidla, aby se vám nikam nepohybovalo, vždycky se nám tady rozsvítí červeně. Tak znova přes tu plachtu a vidíte odevřít objekt, takže v místě, kdy se přiblížíte k těm červeně označeným dveřím a držením tlačítka, tak tímhle s těma hydraulickýma nůžkama, tak ty dveře odevřete. Tady máme další, jo, tyhle. A nahoře už v tom pokroku vidíte, jak jste daleko v tom progresu, jak si vedete. Takže všechny dveře. Tak, to by mělo být všechno. Zase zpátky k té plachtě. Jasný, dám na to tyhle ty nůžky a teď se nám zeleně budou označovat různé sloupky, které budete muset rozstřihnout, abyste se dostali k té oběti, k té autonehody. Takže jeden. Další. Tak, tohle je myslím poslední. Ne, tak ještě přední, že z toho moc nezbylo. Takže ještě áčkový sloupky. Tak, a zase, když se přiblížíte k té plachtě, tak vám to dá tyhle nosítka a jenom přiblížením k tomu zraněnému musíte najít tu správnou stranu, ze které se k němu dostat, kdy vám to nabídne záchranu. Zde mi dostanu přes ten bordel okolo. Hej, pane. Teď. Tak, stačilo se skrčit. Mise splněna, skvělá záchranná akce. Tak, kolik jsme za to nedostali? 1561 euro. Takže super. Ty kužely, jak říkám, nemusíte je sbírat, můžete to tady takhle nechat, o to už se postará asi nějaká další parta. Zase můžete frčet zpátky na vaší zbrojnici. Tak a další akce. Dobrý den, máme naléhavý případ, hlášený spadlý strom na silnici, označíme vám místo. Tohle je z těch akcí asi nejsložitější, anebo trvá nejdýl, takže koukneme jenom na mapě, kde nám ten strom spadnul. Jo, až tady dokonce, takže tam se přemístím za kamerou, asi bez houkaček, ukážem si odstranění spadlých stromů. Tak, jsme tady, zase bez siren se to asi obejde tady. Takže k tomu spadlému stromu je potřebovat jediný, a to je motorová pila. Nejdřív samozřejmě zase rozmístit ty dopravní kužely, takže přiblížíte se k tomu vašemu vozidlu, anebo k tomu stromu. Oblídnete tu nehodu, co se tady vůbec děje, a v okamžiku, kdy vám nabídnou ty kužely, zase stačí takhle rozmístit. Asi největší smysl by to dávalo tady. Tak a vy jediný, co teď musíte udělat, tak vzít motorovou pilu a stejně jako když kácíte v lese, tak odstranit komplet, pokud možno, celý ten strom spadlej, takže nejdřív ty malé větve, ty vám rovnou zmizí. A v tom pokroku, tam si všimněte, že v určitý okamžik vám tam naopak, než aby ten pokrok ubejval, tak vám bude mizet. A to je z důvodu, že vy musíte všechny ty odřezané větve potom z toho místa nehody odstranit. Jak říkám, je to asi na
nejdelší dobu, co se týče času, protože pokud nebudete používat megasílu, tak vy budete muset rozřezat ten strom na větve, které mají míň jak 200 kilo, což je vlastně váha, kterou ve farmingu unesete jenom v ruce. Takže já ho tady jenom takhle rychle odkostím. A aby to video nemělo hodinu, tak si potom zapnu megasílu. Ukážu vám, jak se to jenom odstraňuje, aby jsme tu misi měli splněnou. Takže jak říkám, odstranit všechny větve, rozřezat na 200 anebo míň 200 kilový části. A vidíte ten pokrok, jak jsem říkal, naopak místo, aby nám stoupal, tak nám klesá. To je právě z důvodu, že vy to sice máte rozřezaný, ale nemáte to ještě odstranění z toho místa nehody. Tak, já jenom ukážu, kolik vždycky, když se přiblížíte, 27 kilo, takže tyhle ty malé části, tak ty můžete nosit v ruce a vždycky stačí se podívat nahoře do toho pokroku, kdy vám tam ten pokrok začne narůstat, to znamená, kdy vám tam přibývají ty dílky v tom pokroku a v tom místě ten daný objekt jenom upustit nebo odhodit, takže někde, kde to nebude zaclánět. Bacha, někdy je to docela daleko a pokud jste v nějaký zastavený oblasti, tak vám to možná nedovolí takovýhle volný pohyb. Jo, tohle má 80 kg, tak to všechno zvednu v ruce a vidíte vždycky ten pokrok, když vám tam skočí, tak stačí tlačítkem na myši prostě ten objekt nebo nějaký ten kmen upustit a zahodit. Tak. Takže tuhle větev. Můžete samozřejmě kamkoliv prostě vzdálit se akorát od toho místa toho pádu. Tam úplně libovolně. Teď zkusím tenhle 249 kg a vidíte, že už ho nezvednu. Takže bych ho musel zase říznout ještě na pár částí. Ještě vezmu tuhle velkou větev. Jo, ona dokonce zmizela. Takže tenhle ten pahejl, s nimi ho to nabídne. Jak říkám, co se týče času, a myslím, že i peněz, tak tahle mise je jako největší zlo. Protože se to nedostanete ani moc peněz. Jo, to zmizelo. A tenhle ten velký už tam potom odhodí megasilou. Jinak, jak říkám, museli byste ho rozřezat na části, které mají míň jak 200 kg. Je to dobrý vidět, když se k tomu přiblížíte, tak vpravo dole vidíte objem 356 kg. A už to možná dořežu, protože tohle ten není zase tak velký. 1,3 tuny, paráda, tak ten tam odhodím s tou megasílou. Ještě jsem neskoušel, pokud byste používali platinovku, to znamená stroje z platinovky a ten strom si tam jenom zahákli na nějaký nástroj, jako jsou tam ty řetězy. A otáhli jste ho celý, jestli vám to jako započítá splněnou misi. Ale já myslím, že tady je jediný prostě odstranit ho z toho místa, kde vám padnul. Takže klidně dejte vědět, jestli na to budou fungovat z platinovky třeba ty tajfuny. To by mě docela zajímalo. Tak, kolik má tenhle? 242, takže ještě ho trošku tady fiknem. Jo, oni jsou tam dva dokonce vedle sebe. Jo, jsem si pomohl, 2 kila. Tak dobrý, já si zapnu tu megasílu teďko, ať se tady netrápím moc dlouho. Jak říkám, pokud to chcete opravdu protrpět, tak budete muset jeden po druhým tady takhle nařezat. Tak mi napište klidně do komentářů, jestli nějaký ty větší budou třeba i s těma tajfunama nebo s nějakýma těma navijákama. Postavit si tam lanovku třeba a otáhnout ho pryč. Tak, ještě nám to něco zůstalo. Co mi to ukazuje pořád, pokrok není ještě hotovej. Jo, tady vidím ještě nějakou kládu. Ještě tam bude někde nějaká zapomenutá. Tady máme, možná jsem něco odhodil jenom jako blízko. No, teď mi to nabízelo tady. No, bude ten poslední, typuju. No, ještě ne. No, takže občas takhle vidíte v té trávě, že to bude i nějaký hledání. Tak, doufám, že to je tenhle ten kousek. Jo, mise splněna, tomu říkám pořádný dřevorubec. Tak, a kolik nám za to dali? 202 euro. A jak říkám, je to největší trápení, ale jsme hasiči, nemůžeme si vybírat. Takže jo, takže to byl odklízení spadlého stromu přes cestu.
No, já si zase přesunu teď za kamerou zpátky na tu naší zbrojnici. A myslím, že poslední, co tam přidali v tom novým peči nebo v té nové aktualizaci, tak je záchrana nějaký kočky. Takže na to se mrknem za chvíli. Tak a máme to tady. Dobrý den, máme naléhavý případ. Obdrželi jsme hlášení od znepokojeného občana o kočce na stromě. Místo vám označíme. Tak jdeme na to určitě. Kočky my zachraňujeme rádi. Tak, vezmu pro změnu toho Unimoga zase. Koukneme na mapě, jak je to daleko. Tak tam můžeme dojet. Samozřejmě ke kočce jedině s majákem, jak jinak. To je naléhavý případ. Takže jsme tady s plnou parádou, já zase zapnu nápovědu, abyste viděli, tady nahoře na kočce, teda na kočce, na stromě uvízlá kočka, která se nemůže dostat do luchu děra. Tak a jediné, co vy uděláte, dostanete se k tomu vašemu stroji nebo k tomu vozidlu, ze kterým jste tam přijeli a pomocí kolečka si zvolíte žebřík. A tady vidíte, když se přiblížíte k tomu stromu, tak vám to nabídne pod levým tlačítkem umístit, tím tam hodíte žebřík nahoru, poskočil nám ten pokrok a zase, když se přiblížíte k tomu vozidlu, tak kolečkem na myši si navolíte takovouhle přepravku, ten přepravní box a vylezete nahoru za kočičákem na strom a tady vidíte pod nápovědou, už nám to nabízí zachránit. My se splněná majitele vám budou navždy vděční, no aby ne. Tak, a za kočku jsme dostali kolik? 989 euro, paráda, takže za záchranu koček. Emergency pickle, tak dostáváte nejvíc peněz. Já myslím, že potom, pokud jsou tam nějaký větší požáry, a ono i záleží asi za jak dlouho tam dojedete a za jak dlouho to splníte, tak na tom se odvíjí potom i ta cena za ty záchranné mise. Tak jo, takže to bylo myslím, že všechno. Jak říkám, ještě jsou tam požáry nějakých popelnic, požáry na poli a podobně. A já to zajdu oslavit tady na hřiště, jak říkám na mapě Zelionka nebo Zielonka, která vychází dneska o půlnoci, součástí Premium Expanze pro Farming Simulator 2. Tak se tady dokonce na mapě Zielonka budete moct zahrát, dokonce i v multiplayeru předpokládám, tak si budete moct zahrát Focus tady na tom fotbalovém hřišti. Tak tam to budeme oslavit pěkně, máme jedno orošený. Tak, a to je přesně tohle. Můžu vypnout minimapu asi, to nepotřebuju na fotbalovém hřišti. To kde je? Pojď, přihrávka. Přihrávka. Napravo a zavěsit pěkně. Pěkně. Stav 1-0 a já to tady jdu zapít s klukama. Budu se těšit do nějakých dalších videí, doufám, že to pomohlo. A já ještě skočím rychle do Windows a tam vám ukážu jenom, kde a jak si stáhnout ten náš český překlad. Jak říkám, zkusíme ho ještě poslat klukům od Giantu a nebo Creative Mesh, aby ho v nějakým dalším patchi přidali rovnou do hry. Tak jo, takže zatím se mějte a čus. Tak jo, takže takový rychlý návod, jenom jak si naši češtinu vložit do toho modu. Jak říkám, platí to jenom pro PC hráče, bohužel pro konzole bude potřeba, aby tu naši češtinu přidali autoři, to znamená buď Giants nebo Creative Mesh. Takže já jsem si stáhnul z odkazu, který bude pod videem, soubor lokale.cz.xml, který si musíte teď nakopírovat do složky s modem, to znamená dokumenty, My Games, Farming Simulator, Mods. A pokud používáte WinRAR jako já, tak můžete přímo do složky Emergency Pack, anebo si ho budete muset odevřít, to znamená extrahovat někam a znovu potom zabalit. Pokud trošku umíte s WinRARem, tak stačí najít složku L10N, která je uvnitř toho zipu, a přidat, to znamená pravým tlačítkem, přidat soubory do archivu a najdete si na ploše tu složku. Stažený soubory. To je přesně tady. Lokale.cz. OK. A vidíte, vložila se nám tady přidaná čeština.
To je všechno. Já bych to teď jenom zavřel. A pokud spustíte znova hru Farming Simulator 22, musíte ten mod Emergency Pack musíte zaškrtnout samozřejmě, aby se vám zobrazil mezi modama nebo potom ve hře a už si ho můžete užívat s naší češtinou. Tak jo, tak se mějte a zase někdy čus čus hasiči.